Hi there, my dear English hackers, já jsem Margit a v tomhle videu bych se s vámi ráda mrkla na přídavná jména, která se velice často pletou. Classic, classical. Historic, historical. Economic, economical. Umíte je správně použít? Pojďte se otestovat v tomhle videu a naučte se je používat správně. Pojďme na to! V angličtině existuje celá řada přídavných jmen s příponami ik a ikl, která vypadají, že mají stejný význam, ale používají se trochu jinak. A historic, historical, classic, classical, economic, economical jsou asi nejpoužívanější z nich. No já si říkala, že bude fajn udělat na to video, ve kterém si zkusíte tahle slovíčka, tahle přídavná jména použít ve větě a otestujete se, zda je používáte správně, nebo jste doposud měli za to, že jsou to synonyma a vůbec nezáleží na tom, které z nich použijete. Takže pojďme na to, začneme s historic, historical. Mám pro vás první dvě věty. He works for a company that restores buildings. A my mom loves reading novels. Kam byste doplnili historic a kam byste doplnili historical? Co myslíte? Tak, pokud říkáte, že he works for a company that restores historic buildings and my mom loves reading historical novels, tak to máte správně. Historic totiž znamená historický ve smyslu historicky významný, důležitý pro historii. Takže historic buildings znamená budovy, které mají nějakou významnou architekturu nebo hrály nějakou významnou roli v historii. Jsou to historicky významné budovy. Pracuje pro společnost, která restauruje historické budovy. Čili historický ve smyslu historicky významný, historic. Kdežto my mom loves reading historical novels. Slovíčko historical a má širší, obecnější význam. Také vyjadřuje to naše české historický, ale už ne historicky významný, pouze něco, co souvisí s historií, co se nějak týká historie. Takže historicky významný historic, historický obecně historical. Pojďte si to ještě zkusit na dalších dvou větách. Tak, kam byste doplnili historic a kam byste doplnili historical? To learn more about history, we study sources. We visited so many ancient sites in Greece last year. A pokud jste do té první věty doplnili historical a do té druhé historic, tak máte opět pravdu. To learn more about history, we study historical sources. Takže abychom se více dozvěděli o historii, studujeme nebo zkoumáme historické prameny. Čili ne prameny, které jsou důležité pro historii, ale historické prameny obecně. Historical sources. Kdežto? We visited so many ancient historic sites in Greece last year. Loni v Řecku jsme navštívili tolik starověkých historických míst. Historic sites znamená historická místa, místa, která jsou nějak významná pro historii. Historic sites. Takže to je historic, historical. Pojďme dál na economic, economical. Co tato věta? The growth of our country is slow. Doplnili byste tam economic nebo economical? A pokud říkáte economic, tak máte pravdu. The economic growth of our country is slow. Ekonomický růst naší země je pomalý. Slovíčko economic totiž znamená ekonomický ve smyslu související nějak s ekonomikou. Čili s hospodařením nebo s vědou, ekonomikou. Takže economic
související s ekonomikou. Ekonomický růst naší země je pomalý. The economic growth of our country is slow. Potom ale to slovičko economic i to economical mají trošku jiný význam než tady tohle ekonomický. Co takhle věty? We're looking for a more way of doing business. A it's no longer for us to live in the city. We're moving to the countryside. Kam byste doplnili economic a kam economical? V té první větě bude economic. We're looking for a more economic way of doing business. Proč? Protože economic, kromě toho, že to znamená ekonomický související s ekonomikou, také ještě znamená ziskový nebo výdělečný, něco, co nám vydělává, přináší peníze. Takže hledáme výdělečnější způsob podnikání. We're looking for a more economic way of doing business. Kdežto v té druhé větě bude economical. A it's no longer economical for us to live in the city. We're moving to the countryside. Economical je úplný opak od toho economic. Znamená, že je něco úsporné, šetrné, že to šetří naše peníze nebo šetří to nějaké zdroje. Už pro nás není ekonomické, ve smyslu finančně výhodné nebo úsporné, žít ve městě. Stěhujeme se na venkov. Takže pozor na to. Economic, související s ekonomikou, ekonomický, nebo výdělečný, vydělávající peníze, a ziskový. Kdežto economical, ekonomický ve smyslu šetrný, úsporný, šetřící nám nějaké zdroje nebo nějaké peníze. No a co classic a classical? Pojďme na to. Co třeba věta? This is the mistake language learners make. Doplnili byste tam classic nebo classical? A pokud říkáte classic, tak máte pravdu. Classic totiž znamená klasický ve smyslu typický. Takže tohle je klasická, typická chyba, kterou dělají ti, kteří se učí cizí jazyk. This is the classic mistake language learners make. A co třeba tyto věty? My grandpa loves music. She used to study ballet, but now she's more interested in modern dance. Doplnili byste sem classic nebo classical? A pokud jste doplnili classical do obou vět, máte pravdu? My grandpa loves classical music. Můj děda má rád klasickou hudbu. She used to study classical ballet, but now she's more interested in modern dance. Ona studovala klasický balet, ale teď ji víc zajímá moderní tanec. Takže classical znamená klasický ve smyslu tradiční. Často mluvíme o nějakém umění nebo kultuře minulosti. Takže classical literature je třeba klasická literatura. Literatura minulosti. Nebo a classical music, klasická hudba. Mozart, Beethoven, a Haydn a tak dále. Nebo classical ballet znamená klasický balet ve smyslu ten tradiční. To classical také často znamená opak od moderního. Čili classical ballet versus modern ballet, třeba. Klasický balet versus ten moderní. Takže to máme classic a classical. A co třeba ale tahle věta? He owns a motorbike from 1940s. Doplnili byste sem classic nebo classical? A správně bude classic. To je další význam toho přídavného jména classic. Používá se ve významu oblíbený, vynikající, stará dobrá klasika. Mluvíme o něčem, co je prostě
osvědčené, čili he owns a classic motorbike from 1940s, on má starou dobrou motorku z 40. let. Čili je to parádní kousek, je to třída. Je to něco, co sice není moderní, ale je to osvědčené, je to prostě pecka, je to stará dobrá klasika. Takže to máme classic ve smyslu typický, třeba classic mistake, typická chyba, a classic jako stará, dobrá, osvědčená klasika. A classical ve smyslu tradiční, klasický, něco, co je v rozporu s moderním, často mluvíme o kultuře, umění minulých let. Tak jo, Angličekři, jak jste si v tomhle testu vedli? Dokázali jste správně použít slovíčka classic, classical, economic, economical, historic, historical? Já doufám, že ano. A pokud ne, tak doufám, že vám tohle video pomohlo ujasnit si rozdíl mezi nimi. Máte nějaké otázky? Pište mi je dolů do komentářů, ráda odpovím. Pokud byste chtěli, můžete si tam také procvičit použití těchto slovíček. Já vám to moc ráda okomentuju, popřípadě poopravím. Tady dole pod videem, jako vždycky, najdete odkaz na článek, kde je tohle všechno vypsané, a slovní zásobu z tohoto videa vám nahraju na Memrise, jak jste zvyklí, i s výslovností. Já vám moc děkuju za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště. Učte se anglicky efektivně a zábavně. See ya, bye!